musím říct, že nemám ještě takovou zkušenost. Mám za sebou nějaké dílny pro děti a tohle je moje úplně první dílna pro dospělé. Takže já jsem přijela s velkým očekáváním. Zároveň s velkým nadšením, protože už jenom ta inspirace, která se vlastně, která tady s tou příležitostí přišla v tom, že jsem začala hledat písničky ve zpěvnicích a začala jsem přemýšlet o tom, co já vlastně můžu dát ostatním lidem, co jim můžu předat, jakou informaci, jakou dovednost, jaký zážitek, jak můžu rozvinout něco vlastně mým hudebním darem u ostatních lidí. Už po dopolední vím, že sem chodí obrovský otevření lidé, kteří chtějí zažívat věci fyzicky, nejenom o tom mluvit. Spousta lidí mluví o tom, jak by chtěli zpívat a nikdy to neudělají. Že? Takže tady je úžasné to, že tady přijde skupina 25 lidí, kteří, když se pro něco rozhodnou, tak to udělají. Takže je to pro mě nabíjející, protože jsem zjistila, že lidé jsou aktivní a lidé chtějí aktivně žít svůj život. Máte pocit, že ta práce na dílnách se nějakým způsobem zase pak, že to zase nějak zapojíte třeba do toho vašeho muzikantství, jakoby aktivního? Pro mě všechno, co prožiju, samozřejmě je obrovský přínos v té zkušenosti. Takže nemůžu teď říct vědomně, že už vím, jaká je to informace, ale rozhodně neodejdu stejná. To znamená, že i na to jeviště už nebudu nikdy stejná. Porodila Pana čistotu panenskou. Dneska zpívám s 25 lidmi o naději, všichni se najednou prostě křeníme, je nám toho dobře a myslím si, že to je úžasná informace pro celý svět, že když to takhle budou dělat skupiny všude po světě, takže že vysíláme něco dobrého spolu. Už dávno jsem zjistil, že znám koledy jenom, že znám jenom první sloku od těch koled, tak jsem se začal učit v celý dílce a pak se člověk naučí, narodil se Kristus Pán a pár dalších a zjistí, že ten repertoár je vlastně malý, tak jsem se chtěl naučit další krásný český a moravský koledy. Protože znám dílny Hlasovledu a zároveň lidový adventní písně na první adventní neděli dávaly velký smysl, takže to byl ten hlavní důvod. Vybrala jsem si ji, protože jsem ji viděla v nabídce a protože advent je pro mě důležitý čas a přišlo mi to jako skvělý nápad začít advent moravskýma písněma, tak proto jsem si ho vybrala. A věřím Hlasohledu a věřím Rydině, že vybírá zajímavý lidi a tak jsem to chtěla vyzkoušet. Jitka byla další důvod, proč jsem se rozhodla pro tuhle dílnu, protože její způsob interpretace je mi hodně blízký a je pro mě hodně zajímavý. Takže bylo poměrně logické, že jsem se té dílny zúčastnila. Očekávání jsou splněný určitě a těším se, že se naučíme ještě třeba dvě nebo tři. Je to hezký se setkat s tím moravským podáním, s trošku jiným nasazením a s trošku jiným entuziasmem. A pojď. Super.
pocit takového společenství s lidma, který jsou na stejné notě, který tady chtějí ten čas strávit společně s hudbou, a dává mi pocit radosti a takového souznění. Ještě máme po dobrém jídle a společným povídání, a to je pro mě taky hodně důležitý, že jsme si to tady teď takhle prožili, a do toho úžasný prostor je teda. To musím říct, že byl jeden tahák, proč jsem sem přišla, bylo podívat se tady do těch prostor a strávit den v srdci Prahy, tak to je úžasný. Hezký začátek adventu, rozšíření repertoáru písní, které se k němu váží, a hezký zážitek a dobře strávenou neděli. To je myslím dost. To je složitá otázka, co to přinese. Určitě, že člověk si zaspívá o pár kolet na Vánoce víc. To rozhodně. Možná, že si člověk znovu uvědomí, že se musí při zpěvu narovnat a že to je o tom, o té radosti, o tom sdělování i té vánoční zprávy. Tak přinesu asi tady ty písně naší hudebnici a zároveň pro svoje vlastní potěšení a vlastně pro ten adventní čas, a třeba se někde sejdem zase a budu se to moc zaspívat, protože budu znát další písničky. Jednak teda musím říct, že za to obrovsky děkuju každý den, že ten dar mám. Je to pro mě prostě fyzický zážitek, duchovní zážitek. A nespomínám si asi na něco, co by vystupovalo z řady těch všech zážitků. Je to spíš silné vědomí, že to je velký dar. Moci zpívat a vyjadřovat takhle sebe a komunikovat tímto způsobem s lidmi.